Příjemný den, vážení diváci, vítejte u pravidelného přísunu informací z dění v Libereckém kraji. Začínají zprávy regionální televize RTM. Pan Antonín Černý, který žije již 11 let v domově pro seniory na Františkově v Liberci, oslavil své 101. narozeniny. Gratulovat mu přišli zástupci města i představitelé Libereckého kraje. Dožít se úctyhodného věku 101 let a být přitom stále v dobré fyzické i duševní kondici, tak to by si přál asi každý z nás. Jubilant pan Antonín Černý, který pochází původem ze Šumavy, se snaží i přes svůj pokročilý věk chodit pravidelně na procházky a zaměstnávat se nejrůznějšími aktivitami. Ještě do současné doby je to klient, který je relativně soběstačný, rád se prochází po okolí, po Františkově. V minulosti byl vyznavačem také sportovních aktivit, hrál fotbal a věnoval se motorismu. Já si pamatuju pana Černého už z loňské návštěvy, kdy jsme mu přáli k jeho tým narozeninám. Samozřejmě jsem byl trošku napjat, jak na tom bude, jaké bude kondici. 101 let si někdo řekne, že člověk třeba už nepřemýšlí, nebo je na tom fyzicky hůř, nebo obojí. Pan Černý funguje po všech stránkách, jak v hlavě, tak v nohách, když to řeknu hodně zjednodušeně. Já dlouho sportoval, to je fajn. Fotbal, hokej, motorky, auta, všechno jsem dělal. No. A možná, když jsem byl ženatý po druhý, tak prostě jsme s manželkou jezdili každý rok do lázní. A já byl asi 10krát v lázních. Tak já mám takový dojem, že jsem z těch 10 let lázní něco pobral. Přinesli jsme mu nějaké pochutiny, publikaci k městským lázním a hlavně jsme mu přinesli přání, dobré nálady a spoustu dobrých lidí okolo něho. Já bych mu popřála hodně zdraví a aby ten další rok, těch 102 let, jsme zase se tady společně ve zdraví sešli a mohli si popřát. Živio, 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 živio. Město Jablonec nad Nisou rozdělilo dotace organizacím poskytujícím sociální služby. Oproti loňskému roku uvolnilo částku o 332 tisíce vyšší. Zastupitelstvo statutárního města Jablonec nad Nisou v rámci svého posledního zasedání rozdělilo dotační finance schválené v rámci rozpočtu na sociální služby. Vyhrazená částka byla rozdělena konkrétním registrovaným poskytovatelům sociálních služeb ve městě působícím. Učinilo tak na základě nově stanovených kritérií a průhledného dotačního systému, který schválilo zastupitelstvo, připravila řídící skupina komunitního plánování a schválila komise humanitní péče. Totéž se stalo s rozdělováním těch konkrétních prostředků, takže nejenže zastupitelé schvalovali částky jednotlivým organizacím poskytující sociální služby, ale současně i neschvalovalo těm, který ta komise humanitní péče na doporučení řídící skupiny komunitního plánování prostě nedoporučili, protože nenaplnili kritéria v té částce, jak si ta skupina stanovila. Takže ten proces byl poměrně hodně průhledný a zastupitelé k tomu neměli žádné připomínky. Já ještě řeknu, proč se dotace do sociálních služeb rozdělují dříve než do kultury a sportu. Děje se tak z toho důvodu, že poskytovatelé sociálních služeb od začátku roku financují mzdy a další náklady ze svých zdrojů a protože těch zdrojů nemají nekonečně mnoho, tak prostě my víme, že jsou na tom touhle dobou už na tom nebývají úplně dobře, takže proto se schvalují vždycky o měsíc dříve než sport a kultura. Ten rozdělení dotací do sportu a kultury budu předkládat na příští jednání zastupitelstva. Na základě citované vyhlášené výzvy pro předkládání žádostí o dotaci na podporu sociálních služeb bylo podáno celkem 30 žádostí od 16 organizací v celkové výši 5 877 092 korun. Jablonečtí zastupitelé schválili rozdělení dotací v celkové výši 3 698 000 korun na 28 sociálních služeb poskytovaných občanům města od 16 organizací. Jan Štol, televize RTM. Pomalu ale jistě se blíží sezóna svateb. Snoubenci by měli dbát na to, aby si včas zařídili datum a místo obřadu. S organizací jejich velkého dne může být nápomocné oddělení matriky magistrátu města Liberec.
Pokud se snoubenci rozhodnou uzavřít sňatek na katastru správního obvodu města Liberec, kontaktovat musí v první řadě správní a živnostenský odbor oddělení matriky. Určitě je dobré hned na začátku se stanovit místo a termín uzavření manželství, poté kontaktovat naše oddělení. Rezervaci termínu obřadu lze provést s 6měsíčním předstihem. Pokud tedy plánujete svatbu letos v létě, máte nejvyšší čas. Při dlouhém otálení se totiž může stát, že vaše vysněné datum už nebude volné. Nejčastěji volené termíny jsou červen, červenec, srpen a září a úplně ten nejžádanější je dlouhodobě červen. Někteří snoubenci dávají přednost před tradičním obřadem na liberecké radnici, svatbě v přírodě či na jiném pro obřad vhodném místě. Oddává se na Rašovce, krásně na Louce, oddává se na Ještědu, ať už uvnitř dvorského hotelu anebo venku na terase. Velmi často se oddává v aule muzea, což je síň, která má nádhernou akustiku, anebo teďka nově se také oddává v rekonstruovaných liberských lázních, které se přepracovaly na galerijní objekt. Za posledních 10 let počet sňatků klesl. V roce 2003 bylo uzavřeno 550 sňatků, v roce 2013 jenom 380, z toho 60 bylo mimo budovu radnice a 20 církevních, takže 300 sňatků bylo uzavřeno tady na radnici v loňském roce. Svatební obřady na radnici probíhají v pátek a v sobotu. Výše správního poplatku za obřad je závislá na dni a místě, kde se svatba uskuteční. Jana Poustevníková, televize RTM. Liberecký kraj je mimo jiné znám také jako region plný kvalitních dětských pěveckých sborů. Aktuálně o tom přesvědčovali sbory školní při svém úsilí o postup na celostátní přehlídku. V Jabloneckém městském divadle mají svou dlouholetou tradici přehlídka školních dětských pěveckých sborů Libereckého kraje. Jejího letošního 24. ročníku se zúčastnilo 18 sborů ze základních škol, základních uměleckých škol a škol se specializací na rozšířenou hudební výchovu, rozdělených do 4 kategorií. Odborná porota potom měla těžký úkol ze všech účastníků vybrat jediného, který bude Liberecký kraj reprezentovat na celostátní přehlídce. Fakt je to, že my ty podmínky jako sbor máme velmi náročné, protože zkoušky máme opravdu časové omezení a na rozdíl od jiných sborů my nemáme pedagogy, kteří nás doprovází na klavír. My si opravdu musíme finančně zaplatit a musíme na to získat další možnosti i jejich časové, takže opravdu ten repertoár jsme postavili minulý týden a na tom soustředí jsme nacvičili to, co je možné a uvidíme. Snad nám to v pozitivním světle vyjde a získáme nějakou pozitivní příčku. Budeme zpívat Zvědavý vrabec, pak Nesmí sobě žádný voják a Jarní vodničku. Kuřata a Zamotanou písničku. Jednu krásnou zemi znám. Doufám, že vyhrajem. Jabka, jabka neměla a černé oči nejdu zvát, jestli pak to dokážete všechno rozmotat. Já jsem strašně rád, že v dnešní době ještě tradice sborového zpěhu pořád ještě neumírá. Doufám, že ještě dlouho neumře a že prostě v Čechách se zpívat ještě dlouho bude a bude. Hostem krajské přehlídky v Jablonci nad Nisou byl místní dětský pěvecký sbor Skřivánek, který je složen ze zpívajících předškoláčků. Skřivánek zaspívá umělé písně současných autorů, jsou to písně veselé, živé, které mají děti rády. Také máme 3 solistky, takže ty už vědí, co a jak. A myslím si, že tady v tom divadle vždycky nás přijmou s takovou otevřenou náručí, že těm dětem dají poznat, co to je radost a co to je další nadšení pro zpívání. Z domácích jabloneckých sborů si nakonec Vrabčata vyspívala Zlaté pásmo. Amici Gaudete získali pásmo stříbrné a Rolnička pásmo bronzové. Na 24. celostátní přehlídce školních dětských pěveckých sborů 23. až 25. května v Uničově bude náš Liberecký kraj reprezentovat Výšinka Liberec. Jan Štol, televize RTM. Dopravní podnik měst Liberce a Jablonce nad Nisou se stále snaží vymýšlet něco nového. Tentokrát přišel s nápadem, který by vám měl cestování v městské hromadné dopravě zpříjemnit. Každý to známe. Nudné neubíhající minuty strávené v tramvaji nebo autobuse.
Dopravní podnik měst Liberce a Jablonce na Nisu přišel ale na další způsob, jak cestující jízdu MHD zpříjemnit. Jedná se o unikátní projekt, takzvané trénování mozku, kdy cestující městské hromadné dopravy vlastně na monitoru, který je umístěn v tom vozidle, sledují mozkové cvičení. A toto cvičení vlastně je takové velmi moderní v současné době. Využívají ho různí manažéři, sportovci, ale i učitelé a studenti a vlastně dochází k tréninku levé a pravé mozkové hemisféry. Toto cvičení běží na obrazovkách umístěných v 21 autobusech a v 6 tramvajích. Liberec spolu s Hradcem Králové a Pardubicemi jsou prvními městy v České republice, kde se tento projekt zkouší. Příští zastávka Lidové sady. Jedná se o partnerský projekt vlastně tří subjektů, dopravních podniků, společnosti, která se zabývá vlastně nahráváním programů do těch monitorů, které ve vozidlech MHD jsou, a Neurocentra v Hradci Králové, které vlastně připravuje ty vlastní myšlenkové soutěže a hádanky nebo kvízy, nebo jak to budeme nazývat. A tento projekt by měl probíhat a rozšiřovat se vlastně do všech dopravních podniků a do různých prostředků dopravních v celé České republice. Záleží jenom na cestujících, zda je tato myšlenka a vůbec toto zpestření nadchne či ne. Zpětná vazba, kterou máme od cestujících, je taková, že cestující naopak by byli velmi rádi, kdyby těch hádanek tam bylo více, kdyby se rychleji střídaly, což zase úplně není možné, takže ty hádanky budou obměňovány přibližně po 14 dnech. Toto cvičení jsme si vyzkoušeli na vlastní kůži i my. A i když nás to velice potrápilo, dlouhou cestu tramvají nám to velice zpříjemnilo. Tereza Valchová, televize RTM. V letošním roce připadá Velikonoční pondělí na 21. duben. Školáci mají velikonoční prázdniny již od čtvrtka 17. dubna a v Jabloneckém Jablíčku slaví Velikonoce dokonce již v těchto dnech. Na blížící se Velikonoce zareagovalo Jablonecké mateřské centrum Jablíčko. Ve své herně zorganizovalo pro rodiče s dětmi zábavné odpoledne s velikonočním zajíčkem a nadílkou. Určitě si připomeneme, proč vlastně Velikonoce slavíme, co to Velikonoce jsou. Zábavnou formou dětem přiblížíme tradiční zvyky. Děti si tady něco vyrobí, zaspívají si, zatancují a na konci akce si zavoláme zajíčka, který většinou přijde a přinese nám nějakou tu velikonoční pomlásku. Co velikonoční zajíček dětem nadělil? Tak všechno možné, takové balíčky byly připravené, že od mě, od zajíčka, byly tam balónky, přívěšky, samolepky, prostě co si děti žádají. A jaké byly děti? Hodné, určitě hodné, zaspívali všichni, nebo jsme si aspoň podali ruku. Zajíček byl úplně superový, vyrobili jsme si velikonoční vajíčko, zajíčka jsme si nalepili. Bylo to skvělý, příjemný, opravdu jo, bavilo nás to a nic víc asi k tomu dodat nemůžu. Co vás teď zaujalo? No tak ten zajíc, že jo? Příště určitě přijdeme znova. Nejvýznamnější křesťanský svátek si v Jabloneckém Jablíčku připomenou v nejbližší době ještě i dalšími velikonočně laděnými akcemi. Připraveno je pečení velikonočních perníkových vajíček a mateřské centrum bude mít též svůj stánek s výtvarnou činností v rámci městských velikonočních slavností. Jan Štol, televize RTM. Pevně věřím, vážení diváci, že vás ani aprílové počasí neodradí od dobré nálady a těším se spolu s vámi na další brzkou viděnou. Mějte se fajn.